sešli být šťastný celý život, pořiď si zahrádku. To je pořekadlo a něco na tom pravdy bude. My jsme se dozvěděli teprve o tom zakládání, protože já jsem začínal až, ono se začínalo na jaře v 63. Já si pamatuju právě ten první rok, co oni začali v tom 63. Tak na jaře, kdy to bylo někde začátkem června dokonce, a to, co měli venku, jim zmrzlo. A to právě ty, co začali už hned na jaře, už tam měli něco nasázený. Já jsem začal až někde v srpnu. Měl jsem chuť něco takového dělat, no. Já si pamatuju i v dětství, že už jsem to zkoušel, i když se mě to moc nedařilo. No ale to už jsem byl ženatý, že jo, to už jsem měl rodinu. No tak nás to začalo bavit a tak jsme se do toho dali. Na základě toho, že jsem se dozvěděl mezi lidma, že se to tam zakládá, jinak jsem o tom neměl ani tušení, protože člověk byl na tenkrát poměrně mladý a o takovéhle věci neměl ani nějak velký zájem, ale když jsme se dozvěděli o tom, že ty zahrádky budou, no tak jsme potom šli a přihlásili jsme se, no a dostali jsme tu parcelu přidělenou. Proto na mě už vyšla parcela až dole, protože ty hoření už byly obsazeny. První zahrádky se dávaly 5 árů a potom, myslím až nahoře nebo kde, se dávaly jenom 4 árovy. Protože se začínalo teprve s tím dělat a uvažovalo se, že je potřeba udělat plot okolo zahrádky a hlavně vykopat přívod do nádrže vodu z Volešky. Ten první rok jsme měli za úkol zaplatit 1000 korun a odpracovat 100 brigádnických hodin. To byla povinnost každého, kdo se přihlásil, že tu zahrádku tam chce mít, protože bylo potřeba právě udělat ten plot, vykopat vodu. To byly dvě nejdůležitější věci, které se museli udělat. U Volešky se vykopala takový prostor, do kterého se dali čerpadla a z Volešky se čerpala voda. Kopali jsme a dělali jsme rádi. Nikdo neřekl, že nebude. Všichni jsme pracovali a poctivě. No a když se tohleto všechno udělalo, tak se uvažovalo právě i ty společenské budovy. No, protože si pamatuju, že když tamhle v řekách likvidovali nějaký baráky, které se bouraly, no a my jsme z toho brali na tu budovu cíly. Protože i ta budova se musela vybudovat. A ta velká nádrž, která se tam vezla z Papcelu, se odvezla až nahoru s tím traktorem pásovým. No a tam proto se k tomu musela vykopat. Museli jsme výkopy udělat a položit tam trubky na to, aby se tam ta voda dostala. Vím, kudy se to teda vezlo, to vím docela přesně, ale přímo u toho jsem nebyl. Tam byla ta cesta nahoře, co chodím na houby, přesně od toho, pak se to odvezlo nahoru a po tom hořejšku se to dovezlo na místo, kde se prostě ta nádrž postavila. Ta nádrž tam je pořád. I když je to ještě oplocený v zahradě, ale je to až na samém vrcholu. No protože aby to mělo nějaký ten spár dolů. Tam se čerpá všechna voda a potom samospádem jde dolů. Ze začátku jsme tam vůbec nic neměli. Rozhodně jsem si nepředstavoval nikdy, že budu stavět chatu. No ale pak jsem měl tu možnost, že jsem sehnal prkna a trámy, no. Hol, tak jsem ji postavil. Budoval jsem to vesměs sám. Navozil jsem si kámen ze zhora z
streperky, jo. Musel jsem tam cement a všechno vyvíc na káře. Maltu jsem míchal ručně. No a tak jsem nejdřív vykopal sklep, vybetonoval. No a pak, když jsem měl ty prkna a ty trámy, tak jsem začal stavět. Nejsem žádný odborník, no ale myslím, že chata stojí dodnes. Tenkrát se dělalo hodně těch přednášek. Jo. Dokonce tam byli, kteří nás učili, jak se roubuje, jak roubovat stromky, že jo, jak ošetřovat stromky a tak dále. A to bylo docela výborné, tak jsme se lecos naučili. Do té doby jsem nevěděl vůbec nic. A pak jsem postavil skleník a protože to začalo tenkrát s tím skleníkem z okurkových flašek, hold, tak jsem se na to chytil taky. A taky jsem ho postavil. A vlastně jsem postavil první, který na trpence stál. No taky tam se nachodilo lidi, co to chodilo očumovat. Tam bylo spousta lidí, co se chodili dívat, jak to vypadá. Ty flašky mě pak začaly praskat a tak jsem to vytrhal z toho a dali jsme tam, jak tady měnili ty okna v různých barákách, tak jsme okolo zadělali okna. A teď to srovnáme trošku. Tady je taky vidět specialita, jaký na to mám nářadí. A máme připravené sázení. Teďka vybírání těch sazeníček. Teda to bude peklo. Není to ono. Jo. Jenže oni tady jsou dvě. Nikdy mě to nepřestalo bavit. Ani dodnes. Práce okolo tam je pořád. Plot se musí spravovat, cesty se musí upravovat. Ty první lidi, co to zakládali, už zestárli a někteří už zemřeli. V dnešní době už se tam vyměnilo strašně lidi. Ten náš zápal byl teda dost velký. To teda se musí nechat. No a na ty moji malý zahrádce, ze začátku jsme neměli ani foliáky, ani skleník. Takže se tak nějaký ty papriky a tohle to se ze začátku nepěstoval. Až teprve, když si postavil člověk skleník nebo foliák. Moc jsme to neuměli, samozřejmě jsme se museli hodně učit. Nejdřív jsme pěstovali, co se dalo. Pěstoval jsem to, co tady šlo, no. Jahody samozřejmě. No a zeleninu jsem pěstoval všechno. Mrkev, kedlubny, i květák, brokolici, všecko. No jo, tyhle ty některý nejdou nějaký, já nevím, co to dělá. Ten porek mi nějaký moc nejde teda. Je hubenej, to bude práce teda. Dáme to mě štve, ale doteďka to tady bylo krásný. Tenkrát nám stačil rejč, lopata, hrábě a už se jelo. Dneska už jsou všelijaký rotavátory na úpravu zeminy, nemůže se říct hlína, ale zemina, že jo? Protože teď dneska už je taková technika nějaký sekačky, protože strašně dlouho jsem sekal vůbec trávu jenom kosou.
A nejenom na svý zahrádce, ale i před zahrádkou. Protože já jsem tam sekal u branky tu stráň. Od té doby, co jsem ji přestal sekat, tak už je tam je hrozný. Jo, a plot se musel pak natírat třeba po určitý době. Některé části plotu se museli vyměnit, protože to zrezalo. Tak ona tam práce je pořád. Většinou na podzim všechno člověk přereje. Na hrubo samozřejmě. A pak na jaře to musí trošku upravit. To tam netoč, protože když budou říkat, on ten blbec si vyhrabuje hnůj, když to, aby ho tady nechal, tak ho vyhrabuje. Letos na zahradě jsme už udělali dost. Odstranili jsme krtičiny, těch tam bylo víc než dost. Protože v letošní zimě krtci nespali, no a já myslím, že teď to máme upravený teda docela dobře. Nevím, co bych měl říct na závěr. No, že dělám na zahrádce rád, i teď, to nemusím nějak zveličovat. To mě furt ještě baví. Budu, dokud to půjde, no, ale už je to čím dál horší, no. Ne, všechno je dobrý, vadím jen to ohýbání. Proto už řada je taky na vás. Já už tam potom budu jenom chodit posedět a koukat.